dnes odpoledne, tak poté, co zatelefonuji meteorologům, tak si spolu budeme povídat samozřejmě o tom, jak se bude vyvíjet počasí, tak se podíváme skrze moravskou rodinu do Tečovic. No a pak vám položím anketní otázku. Já se vás zeptám, tedy alespoň těch, komu paměť slouží, jak to bylo s jejich, to znamená s vaší první láskou. Na něco takového by člověk neměl zapomenout, že ne? Pak se setkám s panem doktorem Jindřichem z Kácelem, jehož tatínek byl v československých legiích v Rusku pobočníkem generála Sirového. Dozvíme se taky leccos o ruském zlatém pokladu. A ještě bych navrhoval poté jednou se podívat do Tečovic za moravskou rodinou a po písničkách s blahopřáním bychom tu měli ještě jedno výročí, které se týká dnešního dne. Tak ať je tedy vám s námi co možná nejlépe, to vám přeje mistr zvuku Jaroslav Ištván a ještě jednou váš průvodce Josef Veselý. Někdy se mi snívá, že zas dva cůpky mám a tuhle zlatou hříva mě bere zpátky k nám. Zas proletím tou brankou, až k lesu můžu jít a klapnu nad studánkou a ona dá mi pít. Studánko stříbrná, ty jsi tam a kde jsem já, kde tě mám. Studánko stříbrná, kde jsou dětská přání má. Tak ptám se v době tání i ve dnech říjnových, kdo místo mne se schvání, k té vodě tam kdo ví, kdo nad ní poklekává, když nemám já tam stát, a kdo se jí dnes ptává, a nemá mě rád. Studánko stříbrná, ty jsi tam a kde jsem já, kde tě mám. Studánko stříbrná, kde jsou dětská přání má. Studánko stříbrná, Předpověď počasí přináší čtyřlístek Zahradní centrum Brno-Bystrec. Prodejce okrasných a ovocných dřevin, cibulovin, trvalek, růží a řezaných květin. Počasí. A počasí to bude téma, tedy jednak mojí, ale hlavně paní Jitky Kučerové v Českém hydrometeorologickém ústavu v Brně, které přeji hezký den.
Anítko, jak pak se máte? Řekla jsem před chvílí, že ale tak docela dobře, ale jste se tomu strašně No vy jste si přímo jako úlevně oddechla, tak spokojeně to štěstí přímo z vás zářilo i přes ty telefonní dráty. Vy jste řekla, dobře. Tak buď to jste byla po dobrém obědě, nebo po něčem takovém příjemném, co vás v životě potkalo. A počasí to celkem ani neskazilo. Právě, to počasí je takové celkem příjemné na to, že je říjen a teploty mnohde i 23 stupňů, tak taky příjemné. A bude ještě tepleji, vidíte? Bude ještě tepleji. Tak povídejte, co to způsobilo. Způsobuje to příliv teplého vzduchu od jihozápadu. On sem připlouvá nebo přitéká podél tlakové níže, která je teď momentálně vlastně nad Anglií, tam Ano. tedy